Ahoj, tady Anet a já vás vítám dneska u speciálního videa, který bude o takovým čtení pro naše školáky, pro naše děti, kteří rádi čtou, a mám tady na pomoc svého nejúžasnějšího, nejrostomilejšího bratránka Davídka. Davídku, představ se mým sledovatelům. Já jsem David a jsem ve 2. třídě. Přesně tak. Davídek je hodně šikovnej a snaží se každý večer číst s mamkou, že jo? S tebou. Se mnou teďka, protože já jsem tady teďka na výletu u tety a mě potkala taková super praxe. No a já jsem zvala oslavit teďka minulý měsíc jednu firmu, která vyrábí různé pomůcky do škol, do družin, zkrátka pro děti, aby se naučili líp číst. A domluvila jsem si spolupráci s tady těmito čtenářskými kostkami. A Davídku, vysvětlíš jim, jak to funguje? Zelená je pro ty, kteří to nečetli, a ta žlutá je, kteří to čtou, a ta oranžová, když jste už to přečetli. My už jsme to s Davídkem hráli jednou a Davídka to celkem bavilo. Bavilo tě to, Davíd? Mhm. A dneska vám ukážeme, jak tady tuhle hru hrajeme právě na knížičce, kterou jsem dostala od Mladé fronty a jmenuje se Pohoršovna. David, řekneš jim, o čem tahle knížka je? Že si mají zlobit a nemají být hodní. Přesně tak. A jsou tam různý strašidelka, které jsou vlastně ve škole pro strašidla, aby byly strašidelnější a nebyly hodní. Tak my vám s Davídkem teďka ukážeme, jak čteme a jak si hrajeme s kostkama. Jdeme na to. Pohoršovna, Daniela Fischerová. První velké fuj. Bylo to fuj. Bylo to přímo fuj, tak so fuj. Místnost vypadala jako stará školní třída. Nevětralo se tu nejméně 100 let a vzduch smrděl jako choří ponožky. A ke všemu bylo léto. Prázdniny. Vstát! Vřískla ta ohavná osoba a praštila do stolu ukazovátkem. Učitelka. Přesně tak. Která učitelka to je? Ukážeš jim to? Jo. A lezly z něj třísky a bylo hodně dlouhé. Klidně by jim mohla vypíchnout oko i tomu klukovi v zadní řadě. Četl si. Byl tak začtený, že ji vůbec neslyšel a nevstal. Oko mu sice nevypíchla, ale švihla ho po hlavě. Vstát! Řekla jsem. Všichni vstát! 4 děti mezi 10 a 13 lety vstaly. Osoba věkla. Sednout! Jsem Zloberta Škudibertová a tohle je můj manžel Tvrt Škudibert. To je tady ten manžel. Píchla ukazovátkem divného mužíka. Krčil nos jako tlustý králík, kterého moc svítí uši a nemůže se podrbat. Vy jste banda neřádů a zmetků, kteří nám dělají ostudu. V tom se dovnitř batovala nejkrásnější malá holčička, jakou jste kdy viděli. Zářila jako vánoční stromek a usmála se, zkusila zamávat pacičkou, jenže to si troufla moc. Upadla a kecala si na zadek vycpaný plenkou, ale nerozbulila se, jak by to udělalo 99 malých holčiček ze sna. Naopak, usmála se ještě veseleji a řekla něco jako Zloberta jí rázně zvedla. Pořádně s ní zatřepala a mrskla jí do dětské sedačky. Tak poslyšte, prašivky, pokračovala. Zkažená lidská mláďata jdou do polepšovny, ale tohle je pohoršovna. Pohoršovna. Jasné? A vy odsud nevyjdete, dokud se nepohoršíte. I kdybyste tu měli zůstat na do smrti. A protože jste nesmrtelní, bude to docela dlouho, co? Zasmála se, až zadrnčely špinavé tabulky v oknech. Asi si myslela, že se jí povedl vtip. Přišlo ti to vtipný? Ne. Je taky ne. Pardon, ale to nemáte pravdu. Ozval se ze zadního kouta. Zlobertu to ohromilo, jako kdyby promluvila židla. Nebyla to židla, byl to ten kluk s knížkou. My nejsme nesmrtelní, jen žijeme velice dlouho. Být nesmrtelný by byla otrava. Zloberta nesnášela, když ji někdo opravoval. Nikdo se tě na nic neptal, zavrčila vztekle. Škudiberte, vyvolávej je. Její muž se trochu lekl, ale poslušně vytáhl papír a začal číst. Ťápota, druh škůdci, čeleď bludičky. U zdi seděla divná rozcuchaná holka s listím mechově zelených vlasech. Líně kývla a z vlasů jí vypadl žalud. Chytila ho snědla. Jíš žaludy? Ne. Já taky. Jejím úkolem je donutit poutníky bloudit.
Působili v lese, má je vést do propasti a do bažin. Působili ve městě, má je zpytomnit natolik, aby zůstali celou noc zamčení na záchodě v metru, nebo aby usnali v tramvaji a probudili se až na konečné, odkud žádná další nepojede zpět. Ťápota se však chová zcela opačně. Ukazuje poutníkům správnou cestu k cíli. Správnou, zasyčela Zloberta. A zatracené děti vodí k jejich domovům. V lese dokonce maluje stromy, nemaluje stromy, maluje značky na stromy. Pro lidi je neviditelná a mluví jako GPSka. Tajn máchla bledou rukou. Ale to je taková lidská vymoženost, ťápoto. Předveď to. Bludička spustila monotónním hlasem. 20 metrů rovně, pak ostrá zatáčka vpravo, po 100 metrech bludný kořen v cestě obejít. Lávka přes potok, jít opatrně, klouže. Zloberta pohrdavě frkla. Tady, pohrdavě frkni. Takové nemehlo jsem ještě neviděla. Nedostaneš se z pohoršovny, dokud nebudeš spolehlivě zlá. Ťápota dělala, že jí je to jedno. Prohrábla si vlasy a kolem zazvonilo jehličí. Muž pokračoval. Vraždožravá a mrstižer Krutohlavovi. Ihned vyskočila asi 12letá dvojčata, obě byly zrzavá a absolutně zděšená. A jsem poslal váš otec král Krutohlav. Chce z vás vychovat hrůzovládce, ale vraždožrava je k jeho velkému zklamání, cituji, soucitná fňukna a mstižer strašpitel se sklonem k dobročnosti. Král Krutohlav žádá vaší převýchovu. Zloberta pomstychtivě řekla. A poslední z vás úchylů je jistý Sudiček. Sudiček, vstyk! Ten kluk už si zase četl, ale teď odložil knížku a klidně vstal. Tak to jsi ty, co si hanbou celé čeledi zlých Sudiček? Davídku, víš, co je Sudička? Jo, že že když se někdo narodí a že že jde říct něco dobrýho. Přesně tak. A většinou říkají něco zlýho. Zlýho. Měl říct něco zlýho a on říká něco dobrýho teda. Zloberta mávla ukazovátkem, špička se málem dotkla Sudíčkova nosu a třásla se tam vzrušením. Jakoby nestačilo, že se místo holky narodil kluk. Sudičky byly od jak živa ženské. Kdybys nebyl nesmrtelný spratek, hodili by tě do městské kanalizace. Nejsem nesmrtelný jenom, namítl kluk, ale Zloberta ho nenechala domluvit. Ty máš věštit novorozenatům bídu, vši, štěnice, neštovice, černý mor. A ty jim věštíš samou spokojenost. Fuj, fuj, hanba, fuj. A ještě ke všemu čteš knížky. Přiznej se, nebo bude zlé. Jo, čtu, odpověděl Sudíček klidně. Knížky jsou super, aspoň se člověk nenudí. Slyšíte to? Člověk, supěla Zloberta. Ty nejsi člověk, ty jsi druh škůdce, čeleď zlá Sudička. A protože není ve vesmíru síla, která by mohla zrušit tvoji věštbu, jsi to ze všech nejnebezpečnější. Jsme škůdci a máme lidem škodit. Co by to bylo za svět, kdyby lidi netrpěli? Co? A nabal tu knížku, tady si nebude nikdo číst. Vytrhla klukovi knížku tak prudce, že jí vyletěla z ruky a praštěla tvrdá škudiberta do hlavy. Batole v dětské sedačce se zahyhnělo a zkusilo znovu mrávnout lapičku. Tentokrát to zvládlo a z radosti ještě zabimbalo nožkami. Málem bych zapomněl, zamumlal Škudibert a třel si bouli. Ještě je tu tohle, Ježi baby. Matka Ježibaba ho sem dala, protože je odporně hezoučké a ještě odporněji hodňoučké. Nechce ho zpátky, dokud nebude pořádně zlobit a nebude umět pár spořostých slov. To je všechno, řekla Zloberta. Mlčte a styďte se za svou trapnou dobrotu. Čím více se budete stydět, tím dřív se pohoršíte a můžete se vrátit ke svým úkolům. Rázem vyskákalo z nejrůznějších míst, spod lavic, spod stolu, dokonce spod Zlobertiných nohou asi 5, nebo 6, nebo 7, nebo víc. To nešlo spočítat. Prostě pořád hopsali sem a tam, tedy mnoho trpajzlíků. A všichni rozjívaní ječeli. Ještě jsme tu my. Nejsou na seznamu, zamračil se tvrd vyčítali. Kdo je posílá? My se prosím přihlásili sami, volali jásavě oni. My nejsme trpajzlíci, ale trpají dobříci. Máme páchat zlo a my potěuchle pácháme dobro. My se prosím, chceme pohoršit. Ťápota obrátila oči v sloup.
Jakože takové trubky ještě neviděla. Najednou Zloberta vykřikla. Kdo se opovážil umýt okno? Skutečně, jako by se to rozsvítilo. Jedno okno tak zářilo čistotou, až se zdálo, že v něm není ani sklo. Za ním se zelenal ořech. My, pištěli trpajzlíci. Skákali do výšky a veselé mávali čepičkami. A taky jsme vám vyčistili levou botu. Pravou už jsme nestihli. A dost! Praštila Sloberta jednoho z nich a všichni naráz zajčeli. Ale přece jen se lekli a honem se vmáčkli do lavice. Teď se zdálo, že jich je 5 nebo 6. Škudi berte, jdem! Vyšla a spod nohou jí vystartoval jeden trpajzlík. Takže jich přece jenom asi bylo 6. Nebo možná 7. I druhá Zlobertina bota se leskla jako nová. Zloberta si toho nevšimla. Ježí baby se zahýhnělo a zase udělalo něco jako Muau! A David, pověz nám, co se teďka v téhle kapitole dělo. Že sudička je hodná a že navigace je taky hodná. A víš, jak se navigace řekne tím, jak se jmenuje? Tím, jakým je tím druhem toho fantastického toho? Víš, jak se to řekne? Bludička. Bludička a ta ještě učitelka je za... A kde byli, Davidku? Ve škole. A v jaké škole? Pohoršovna. A co je ta učitelka chtěla naučit? Aby byli zlí a pár prostých slov. Přesně tak. A kdo se ti líbil nejvíc? Ten kluk a že jak četl pořád. A víš, kdo to byl? To byla ta sudička. Sudička, to byla ta sudička. A teďka vám s Davídkem ukážeme kostky a to, jak si s nima vyhrajeme po nějaké té kapitole. Může příběh nějak souviset s tvým životem? Jak? Se čtením? Jak to teď myslíš, Davídku? Že jako mám společného to čtení. S tím klukem? Mhm. No, s mým životem souvisí asi taky tím čtením. Co myslíš, že se v příběhu stane? Že jim vypne žárovku a že jako tam říkne spát. Ta učitelka? Mhm. Jakože myslíš, že na ně bude dál zlá? Jo. Tak to jo. No, já si myslím, že se nakonec nikdo z nich nenaučí být ve skutečnosti zlej. Myslíš si, že se naučí být zlý? No, myslím, že ne. Nebo jo. Třeba ta učitelka bude hodná, co myslíš? Nikdo neví. Ale já jsem ho dělala to stejný, co předtím. Kterým slovům a názvům nerozumíš? Pamatuješ si něco, co jsi nerozuměl? Ne. Všemu jsi rozuměl. Jo. Je příběh skutečný nebo vymyšlený? Proč si to myslíš? Protože Co si myslíš, je skutečný nebo vymyšlený? vymyšlený. A proč si myslíš, že je vymyšlený? Protože je tady to, protože když my jsme byli horší a to bylo špatný. Takže si myslíš, že ten příběh je vymyšlený, protože kdyby tady byla nějaká škola, kde by nás učili být horší, tak by to bylo špatný se světem. No, já si myslím, že je vymyšlený, protože kdyby tady byly ty strašidla, co tady jsou, tak bych asi v noci vůbec nespal. Souhlasím s sebou. Prohlédni si obal knihy, o čem asi kniha vypráví. Já jim ho ještě ukážu. Já ani nevidím tu babku, Jakou babku? tu učitelku. Teda? Mhm. No, o čem si myslíš, že to bude? Celý ten příběh. O ty učitelce. Kdo knihu napsal? Kdo knihu napsal? Tak, přečteš to jméno?
Daniela Fischerová. Nemají se házet ty zelený? Já jsem ti to říkal, a já nevím vůbec. Já jsem to zblbla. Jsou to ty zelený. O příběhu se má mluvit v těch asi zelených kostkách. Když se mi směješ, to není fér. Vyber nějaký problém nebo zápletku, které se v příběhu objevují. Víš, co je zápletka? Jo, A co to je? že tam mě to stalo. Tak, co si myslíš, že se tam stalo? Mě ta uča pořád někoho mlátí. Že je zlá. Já si myslím, že zápletka taky může být to, že ten kluk furt čte. Tak se mi furt směješ, jo? S kterou se postavou se můžeš ženit. Proč? Stotožnit, víš, co znamená? Jo, že ji můžeš vidět. Ne, že se cítíš jako ona. Víš, že je ti podobná v něčem. Ten kluk je podobný, že pořád čte a pořád je hodnej. Jo. Mně je podobná ta učitelka, když se naštvu, protože když já se naštvu, tak taky mlátím všechny okolo. Jak myslíš, že by se situace mohla vyřešit? Co by se mělo stát, aby ten příběh třeba dopadl dobře? Že jako ty děti mají jako jít za tím manželem její a měli říct, naučí slušně se chovat. Jakože, aby se změnila ta učitelka. Jo. A jak by se měla změnit? Že měla být hodná, nikoho nemlátit a měla umět celou třídu, měla jí vyzdobit a tak. A myslíš si, že ta učitelka je naučí být zlýma? Já myslím, že ne. Já si myslím, že z té učitelky se nakonec vyklupe něco hodně hodného. Vyber si příběhu nějakou problémovou situaci, jak by si ji dalo předejít. Víš, co znamená situace? Jo, A předejít? jo. Super. Tak, jakou si vybereš? Třeba to, že je ta učitelka mlátí, nebo... Že je ta paní učitelka mlátí. A jak bys tomu předešel? Jakože jsem nemlátil a radši jsem bouchal ze stolu. No, já bych celou tu školu zrušila. Přece když jsou lidi hodní, tak proč by měli být zlí? No, já taky. To bylo naše povídání a hraní a dělání, čtení s Davídkem. A vy nám povězte, jak čtete vy s vašimi nejmladšími známými. My jsme přečítali teda z knihy Pohoršovna od Mladé fronty od paní Fischerové. Jak se ti tahle knížka zatím líbí, David? Dobře. Mě baví strašně. Jo? Tak to je super. Dneska se z ní večer ještě něco přečteme. Co Jo. říkáš? Jo. A vy se mějte moc pěkně, užívejte si léta. A mějte se pěkně. Zatím čau!